No zdraví volové a všetky ostatné živočichy tejto planéty dneska. Tu máme už deň 8 a máme tu finále tejto tu hry, dámy a páni. Potom nám už budú ostávať iba také bonusové misie, by som to nazval. Šéfová? Kde je Simir? Telefonuje se svou ženou. Doufám, že je to něco důležitého. V pořádku. A co máte? Já to Simirovi vyřídím. Úřad pro vyšetřování na základě vašeho popisu Novakova našel 3 možné podezřelé. Měli byste se podívat na jejich záznamy. Třeba v jednom z nich Novakova poznáte. Šéfová? Simire, soukromé záležitosti si řešte mimo službu, prosím. Moje žena má potíže. Měla dneska zařídit pár věcí a vypadá to, že ji někdo sleduje. V jejím okolí se neustále motají 2 muži. To nevypadá vůbec dobře. Pošleme pro ní hlídkový vůz, aby ji dovezl domů. Raději bych se o to postaral osobně. Dobře. Bene, pojedete se tedy na ty složky na krizový štáb podívat sám. Už tam na vás budou čekat. Dobře, jedu tam. Oh yes, tak. A je to tu. Zatiaľ tu teda nemáme nič mimoriadného, ideme sa pozrieť na fotečky. Z Instagramu niekoho. Že áno. Proste klasika. Hop, je aj sanitka. Však. Nevadí. Kamo, vole, koleso už mi mohlo narásť, ďakujem. No jednak som si všimol, že tu sú tie cesty celkom hrbolaté. Tak u nás skoro na dedine. Tak, krizový štáb nám sedí tu na uhni debilku. Doufám, že Novakova na těch fotografiích pozná. Neboj sa, ty nič poznáš, všetko poznáš, každého poznáš, vole. Bene, už si s tou identifikací hotový, ohlaš se. Susan, identifikoval jsem Novakova, děje se něco? Právě volala Semirova žena Andrea. Semir jim měl vyzvednout, ale když přijel, popadli ho 2 muži, hodili ho do auta a ujeli. Sakra, může Andrea ty může popsat? Přijeď sem jak nejrychleji můžeš. Tak, takže takýto pastičkári, takýto syriakári na Semira. Takže unesli krásne Benovi parťáka a teraz sa môžeme ponáhľať na centrálu. Naspátek. Pokiaľ pôjde vlak akurát, tak ma šlak trafí, ty vole. Á, akurát vlak otvrčal, dobrý. Paráda, nemusíme to jumpovať cez vlak. Nějaké zprávy o Simirovi? Zrovna mi volal jeden z jeho únosců. Chtějí po nás ty výbušniny, které jsme zabavili z toho prvního kamionu. Výměnou za Simira? Ano. Chtějí, abychom ty výbušniny naložili do dodávky a na místo setkání máte dovést vy osobně. A oni si vezmou ty výbušniny a já se Simirem skončíme pod kytičkama. Pošlu s vámi někoho, kdo vám bude krýt záda. To se jim nebude zrovna dvakrát líbit. Jestli ještě zavolají, zkusíme vysledovat jejich mobil. Tak jako tak v autě budete mít sledovací zařízení. Dá se ta věc spolknout? Vy chcete spolknout sledovací zařízení? Tihle chlapi jsou chytří. Stejně jako vy. Dodávka už je připravená. Můžete vyrazit i hned. Dávejte na sebe pozor. To jsem vždycky chcel, ty vole. Žáno. Bene, únosci nám znovu volali. Dali jsme jim tvoje čísla, takže ti určitě zavolají. Pokusíme se zjistit, jestli má ten jejich mobil GPS. Dobře, díky. Máme v dodávke výbušniny, asi by som nemal úplne to auto rozmlatiť. Teda auto, no to není úplne auto, ty vole, no to je proste dodávka. Ale je to vozidlo. Že áno. Dokonca štvorkolesové, ty vole. Ale teda moc, teda do tempa tá dodávka nedáva. A musím uznať, že tá dodávka je reálne fešná. Fešné to vozidlo.
A tak to zoberem cez kratkovník, že ano. A ďalšia dodávečka. Tak to sa brzdí, dámy a páni. Keby ste sa niekedy učili v autoškole, tí čo ešte nemáte vodičak, že ako sa brzdí, tak takýmto spôsobom. Dorazil ste na místo setkání. Vy mě vidíte? Chtěl jsem se ujistit, že jste sám. Pošlu vám souřadnice, kam máte dojet. Jo, můžeme se vrátit. A je to kusek. Očividně nemají rádi, že meškáme, proto to máme na čas. A tak zase na druhou stranu, keby jdeme moc dlouho, asi to je trochu podozrivé. A za mnou nějaké žeriavy premávají nad hlavami. Ty vole, a teraz nemyslím žeriavy tých vtákov. No poď dodavečka, jupi, hej. Troška ich povytrubujeme chlapcov, nech ich povykrúca. Sem na místě setkání, kde jste vy? Vidíte to auto? Je odemčené. Oblečte si ty šaty, co jsou na sedadle spolujezdce. Své věci, štěnice a zbraň dejte do dodávky. Nechte to tam a nasedněte do auta. Ale tak získáte výbušniny a já jenom nějaké ošuntělé hadry. Takhle by to nešlo. Pravidla hry tady určujeme my. Pořád ještě mám vaše výbušniny. Chcete ještě někdy vidět svého parťáka naživo? Kde najdu Simíra? Mapa je v autě. Já by som išiel nahý, ty vole, a bolo by. Hoci možno je zima vonku. Fajn, ideme si zašoférovať také krásne auto. Jeďte, dokud nedojedete k zelenému bodu na mapě. Ti parchanti mě akorát zdržujou. No, tak už to bývá, no. Halúzie, že mobil mi ale nedali. Ten mám stále svoj. Pekne, vole. Vy ste tiež dobrí inteligenti. Nám lokalizovat ten mobil, který únosci používají. Vypadá to na nějaké skladiště. Jedu tam. Ti parchanti ze mě dělají hlupáka. Posíláme ti posily. Díky. Nemám ani zbraň. No. Ty čo chumaj, ty vole. No fuj. Teda takto sa mi pliesť pod kolesa, teda to je neskutočné. Opa. O, dobrý, pohodane. Všetko je v pořádku. No. Takže Semira držím na jakomsi skladisku. Čudujem se, že ho ještě nezabili, ty vole, však už vybušniny mají, tak čo robia, ty vole. To asi jim do toho něco skočilo, alebo já nevím. Dobre, stačí, že vidíte takto, jak po vás jde vás někdo zachránit. Dobre. Simíre, jsi v pořádku? Jo, jsem. Jsem v pohodě. Díky, chlape. Díky. Nemáš za co. Byl jsem v krizovém štábu a identifikoval jsem Novakova. Je to bývalý vojenský velitel. Jak to tak vypadá? Útokem na konferenci chtěl připravit o život nově zvoleného demokratického vůdce své rodné země i s celou jeho delegací. To můžu potvrdit. Jak to? Novakov tady byl? Jo, byl. A všechno mi to tady hezky řekl. Už jsem se začínal obávat, že se odsud živý nedostanu. To bude dobrý. Koupím ti kafe. Kašli na to, musíme rychle na letiště. Novakov chce zmizet? Slyšel jsem, co říkal do telefonu. Prý byl opožděn nějaký let. Připravovali tady tu čtvrtou nálož. Dodávka odjela teprve před několika minutami. Další útok? Na prezidentské letadlo? Už to tak vypadá. Presne, preto som si myslel, že Semir už žiť nebude.
Susan, můžeš zjistit, ve kterém letadle je prezident a jeho delegace? Potřebujeme terminál, runway, čas odletu, prostě všechno. A pošli nám posily. Semire, díky bohu. Jsi v pořádku? Jo, jsem. Zkus nám ty informace zjistit co nejrychleji. Už jsme na cestě na letiště. Už na tom dělám. Oj, škoda, škoda toto, keby vyšlo, chlapci moji. To byla krása, to byla vyslovená nádhera. Väčšia nádhera než Xeron. Prezident už je v letadle. Startují za pár minut. Centrálo, tady Cobra 11. Pošlete nám všechny jednotky, které máte k dispozici. Už jsou na cestě. Susan, nemohla bys zkusit ten let chvíli zdržet? Šéfová už telefonuje jako zběsilá na ministerstvo, na ambasádu i na krizový štáb. Prezident se z toho letadla nedostane včas. Ale už jsme tady. Dobře jsem zaparkoval, ty vole. Najviac na hovno, jak to len ide. Bene, koukej. Tamhle je ta dodávka. Ten cvok chce to letadlo odpálit. Šlápni na to, člověče! Bene, řekl bych, že máme jen jednu šanci. Jo. Nebyl to! Rychlo! Bene? Jo? Až se tu příště bude konat mezinárodní ekonomický summit a ty o tom budeš vědět, řekni mi to dopředu. To víš, že řekl. Vezmu si dovolenou a někam spolu vyrazíme. Simire, Bene? Co je? Máme tady někde ještě jadernou bombu, kterou bychom měli zneškodnit? Jste v pořádku, chlapci? My jsme v pořádku, ale letištní hasiči mají momentálně plné ruce práce. Letadlo je ve vzduchu, takže by měl být zase na chvíli klid, ale Novakov je stále na útěku. Novakovův případ přebírá úřad pro vyšetřování. To rád slyším. Sotva na něj pomyslím, už mi vstávají vlasy na hlavě. Šéfová, nemohli bychom si už dneska dát padla? Tak dobře. Hlášení můžete napsat až zítra. Jenom jsem vám chtěla říct, že z letadla volal prezident. Pozdravuje vás a chtěl vám poděkovat. Tak ho taky pozdravujte. No jo. Neviem prečo, ale naposledy, keď som hral tú kobru, tak sa mi toto podarilo až na nejaký asi 6. pokus, ty vole. Ale jupi! Novakov je síce v prdeli, ale to mám v prdeli. Ďakujem, že ste sa pozerali na túto sériu, ešte úplne nekončíme. Ešte tu je zo pár vecí, čo treba urobiť. Ale to sa porieši. Koho by napadlo, že z toho vyvázneme živý a zdravý? A koho by napadlo, že z toho i ostatní vyváznou živí a zdraví? Ty máš fakt smysl pro humor. Chvíle mi to bylo dost nebezpečné. Ze všeho toho stresu mi šedivý vlasy a když pak jdu s nějakou na rande, říká mi dětku. Víš, možná bys měl začít randit s nějakou přiměřenou tvému věku. Hele, náhodou si aspoň nenechávám číst z ruky. Aha. Jeden by řekl, že od šéfové dostaneme nějakou zvláštní pochvalu. Tak to je opravdu to poslední, co mě teď trápí. Zvláště po těch slovních výprascích, kterými nás častovala. Už jenom nebýt pokáraný je dostatečné vyznamenání. No jo, dělali jsme svoji práci a všichni zlí hoši jsou za mřížemi. A co teď? Co budeme dělat? Dáme si ho raz? Stejně už se nejspíš vyrábí další díl a slyšel jsem, že to bude ještě větší vzrušo než tohle. Ajeje, kdy už si konečně ti herní designéři uvědomí, že na to začínám být starý. Ty možná, ale já ne. A oni to vědí. Myslím, že tebe nechají víc sedět v kanclu a já tam budu mít víc akčních scén. Hele, zadrž. Říkal jsi, že nechceš rozdávat bločky za špatné parkování, protože by ses moc naběhal. Není to dobré na nohy a vůbec. Všiml jsi vůbec, že nám častěji říkají Ben a Simir a ne Simir a Ben?
třeba budu mít v dalším díle nového parťáka. Nebo se to možná bude jmenovat Cobra 11, v hlavní roli Ben Yeager. Dále hrají Simir Gerchan. Tak to ani náhodou. To dřív moji parťáci vždycky umřou. To je doslova smrtící argument. Jo, tak si na mě dávej bacha, nebo tě praštím. To jsem klidný. To bys na mě totiž těma svýma prťavýma ručičkama napřed musel došáhnout. Nezáleží na velikosti, ale na technice. To říkal kdo? Někde jsem to četl. Děkuju, vole.